Po roce se opět budeme podívat společně s kamerou, abychom vám představili ty největší investice a opravy, které budou probíhat v našem městě. Nyní jsme se zastavili na nově budovaném centru ekologické výchovy Dřípatka, tak jak ji známe zde u nás v Prachaticích. Možná si vzpomenete, že tohle jsou oddělené pavilony základní školy na Zlaté stezce, které byly dlouhodobě nevyužívané a my jsme právě pro ně našli nové využití, čímž právě centrum ekologické výchovy je. V této chvíli již pokračují práce druhým rokem a měly by být ukončeny na konci tohoto školního roku a mohu říci, že ty náklady na rekonstrukci těchto budov za tímto účelem jsou přibližně 22 milionů korun, když rozpočet projektanta byl 27 milionů korun přibližně. Takže vidíte, že se nám podařilo to vysoutěžit poměrně i levněji. Také mohu ještě asi i říci, že 9 milionů korun je předplacené nájemné od Jihočeského kraje, neboť provozovatelem Dřípatky bude nově Dům dětí a mládeže, potažmo tedy Jihočeský kraj, neboť Jihočeský kraj je právě tou zřizovatelem organizace Domů dětí a mládeže a podobně. Takže pojďme se s kamerou podívat a možná už vidíme něco, jak by mohly třeba ty učebny v budoucnu vypadat. Co se týče investic do školství v letošním roce, tak kromě Centra ekologické výchovy se nacházíme hned v sousedství, to znamená na zahradě základní školy na Zlaté stezce, kde právě tato škola nechává dělat tyto venkovní úpravy. Ty spočívají právě v tom, že tady vzniká jezírko, které tady nebylo, pak tady vzniká ohniště, které tady nebylo a mohu říci, že tohle to je jenom druhou částí projektu, který má tři části, tři etapy. První byla tato venkovní učebna, kterou jsme tady společně otvírali již před rokem. To byla ta první část, druhá část je toto a třetí ještě bude pokračovat, to se nechme překvapit. Celý tento projekt v letošním roce, to znamená tato venkovní část, tyto úpravy, je částka 662 tisíc korun a dotace z Ministerstva životního prostředí byla 365 tisíc korun. Celý tento projekt nese název Zahrada v přírodním stylu. Tak v této chvíli se nacházíme v bývalých půdních prostorách základní školy ve Vodňanské ulici, kde, jak již víme, od minulých prázdnin se staví a prochází právě tato budova rekonstrukcí veškerých těchto půdních prostor. V těchto půdních prostorách se bude nacházet několik odborných učeben. Kromě těchto odborných učeben proběhne rekonstrukce i výtahu, který sem bude vést až na půdu a samozřejmě ještě proběhne rekonstrukce celé školské zahrady, která bude kompletně celá zrevitalizována za pomoci různých dřevěných prvků a podobně. Celá tato investice bude stát téměř 39 milionů korun a je potěšitelné, že paní ředitelce se podařilo získat finanční prostředky z IROPu, to znamená z evropských fondů ve výši více než 23 milionů korun.
Co se týká oblasti školství, tak jsme se zastavili taky před naší základní školou v Národní ulici, neboť i v této škole budou v letošním roce a letošních prázdninách budou prováděny některé rekonstrukce. Rekonstrukce budou provedeny v několika pavilonech a bude se týkat především rekonstrukce toalet a kompletně veškerých rozvodů tepla a vody, které se zde nacházejí. Vítěznou firmou je společnost Paros, kterou všichni znají, to znamená tady naše městská společnost, a výsledná částka z výběrového řízení je 4,6 milionů korun. Věřím, že i po prázdninách toto celá řada nejenom pedagogů, ale především dětí, kteří navštěvují tuto školu, ocení. S kamerou jsme se taky zastavili na dalším menším sídlišti zde u nás v Prachaticích, a to sice sídliště Pod Hradbami. Právě stojíme před domy, které mají číslo popisné Pod Hradbami číslo 61, 62, 63 až 64, které jsou v majetku města Prachatice. My právě i v těchto objektech, v těchto domech v letošním roce budeme dělat několik úprav. První úpravy spočívají v tom, že budou vyměněny kompletně všechny balkony, a to sice ve všech těch čtyřech číslech popisných, které jsem jmenoval. Ta částka projektanta je někde kolem 3,4 milionů korun. A v těch zadních panelácích, to znamená s číslem popisný 63 a 64, ty nám zbývají pro letošní rok, aby jsme tam osadili výtahy, to znamená ty čtyřpatráky, o kterých jsem se již jednou v reportáži zmiňoval, kde výtahy nikdy nebyly a nově tam tak budou osazovány. Celková cena dvou nově instalovaných výtahů do panelového domu s číslem popisný 63 a 64 činí přibližně 2,8 milionů korun. Dost pravděpodobně se mnozí prachatičtí všimli toho, že prakticky téměř po celém městě, hlavně ve sídlištích, probíhají určité výkopové práce, kde to naznačuje například i tenhle ten výkop, který je částečně zarostlý travou. A toto mohu říci, že není investice města Prachatice, byť město Prachatice ji povolovalo ze svého titulu, ale provádí to soukromá společnost pod hlavičkou T-Mobile společně ještě s jednou soukromou společností, a dochází právě k tomu, že jsou zaváděny do jednotlivých objektů optické kabely, tak aby jsme v Prachatici všichni měli možnost sledovat i mnohem rychlejší internet než doposud. Tak, nyní se nacházíme před bytovým domem, bývalou ubytovnou, která patřila ještě společnosti Klima. Tento dům město zakoupilo před mnoha lety a určitou dobu tady bydleli nepřizpůsobiví občané. Všichni si vzpomínáme na to, jak to tady vypadalo. Tito lidé neplatili nájem, takže se odstěhovali. Musím říct, že většina z nich, abych neřekl, že úplně všichni. A my v této chvíli jsme a stojíme nyní před již kompletně zrekonstruovaným tímto objektem. V němž se nachází 34 bytových jednotek, především jsou to malometrážní byty velikosti 1-1, je tady pár bytů 1 plus 2 a jeden jediný 1 plus 3. V této chvíli probíhá výběrové řízení na nové nájemníky, takže věřím, že se brzy obsadí a že si své nájemníky opravdu najde. Nicméně ještě bych chtěl říci, že touto investicí a tímto zkrášlením tohoto domu ty investice nekončí, a v letošním roce tady bude poslední investice, která tady chyběla, a to sice do výtahu, protože tady výtah nikdy nebyl. Vidíte sami, že to má čtyři patra, včetně přízemí. V tomto domě bude také výtah, tak jako v mnoha jiných panelových domech, které byly třeba čtyřpatrové a podobně, kde výtahy nikdy nebyly, tak to bylo stejné i u tohoto domu. Takže tento výtah, výběrové řízení na jeho osazení vyhrála firma Schindler a je to necelých 1 300 000 korun. Takže tento dům už bude perfektní, úplně zcela nový a bude čekat na své nájemníky. Nyní jsme se zastavili s kamerou v Kasárenské ulici v takovém tom areálu služeb, jak jej tady v Prachaticích známe. Tento areál v těch minulých letech jsme poměrně vysokým nákladem zrekonstruovali, všechny ty fasády, nová okna, často i střechy a podobně. Nicméně jedna jediná věc nám tady zůstává, a to sice na objektu, který slouží našim městským lesům, kteří ho mají v pronájmu od města Prachatice, a tam vidíte sami, že ta střecha, která je střecha, která je v hodně špatném stavu, která potřebuje opravit krov a potřebuje úplně novou krytinu. Tak tu bychom v letošním roce také chtěli opravit. Ta částka vzešla z výběrového řízení, je 940 000 korun a měla by tuto opravu kompletně celou realizovat společnost Sabia SRO zde od nás z Prachatic.
Nyní se nacházíme před domem s pečovatelskou službou zde u nás v Prachaticích na Skalce, jak ji všichni známe. Také víme, že v minulosti před pár lety proběhla celá tato budova obrovskou rekonstrukcí. Nicméně jedna záležitost nám zde zůstala ještě nedořešená a tu bychom chtěli realizovat v letošním roce. Je to rekonstrukce právě celé této terasy. Tady vidíte, že i je to špatně vyřešené tak, aby zde byly správně odváděny dešťové vody. Zatéká tam, jsou tam mapy, dostává se dolů plíseň a podobně díky tomu. Takže z důvodu tohohle toho jsme se rozhodli, že to musíme dodělat, aby kompletně celá tato budova už byla, jak se říká, naprosto v pořádku. Projektová cena projektanta říkala, že by to mělo stát 770 000 korun. Naštěstí se to podařilo vysoutěžit o poměrně levněji. Tuším, že to byla částka někde kolem 560 000 korun a vítěznou firmou, která bude provádět tuto rekonstrukci, je společnost PV Stav EU SRO. Jednou z dalších investic a oprav, které v letošním roce dělá město Prachatice, je právě pokračující rekonstrukce té celé budovy polikliniky, která se nachází za mnou ve Vodňanské ulici. Tam ten projekt počítá s tím, že by se kompletně měly opravit veškeré ty sokly, které tenkrát byly oklepány, aby ta celá budova vyschla. Bo vzpomínáte si možná na to, že se tam dělaly i nová okna a tak dále. To už je všechno hotové, nicméně ty sokly byly oklepány pár let, nechaly se tak. A v této chvíli již jsme vysoutěžili dodavatele, čímže pan Tisoň, tady od nás Libínského sedla, jehož nabídková cena přibližně 2,7 milionu korun, která byla oproti ceně projektanta 3,5 milionu korun, byla ta, která byla nejnižší, a proto tuto zakázku získal a nyní v této chvíli právě celou tuto budovu rekonstruuje. Možná ještě vidíte na některých místech právě ty patrné vady celého toho soklu. Zastavili jsme se také zde na tomto místě v údolí Živného potoka. Poblíž něho se nachází naše čistírna odpadních vod, která odkanalizovává prakticky celé Prachatice. Ty náklady, které směřují sem v každých letech, nejsou vůbec malé. Například v letošním roce to bude téměř 5 milionů korun, které budou investovány především do výměny usazovacích nádrží v takzvané druhé etapě a některých dalších nákladů s tím spojených. Nyní jsme se zastavili v ulici Usturánky, zde u nás v Prachaticích. Zde právě v té horejší části probíhá rekonstrukce, tudy, kudy se díváme kamerou. A možná si vzpomeneme na to, že jsme ulici Usturánku rekonstruovali před několika lety až dolů, jak se říká, k žábě. Nyní tato část navazuje na tu část, která se dělá dnes a spojuje ji se ZTVčkem, kde vzniklo již několik rodinných domů. Tam si to ty soukromí vlastníci dělají tu ulici sami a na ní se právě napojuje tato. My jsme museli zrekonstruovat především kanalizaci, která se nachází pod povrchem této komunikace, ale zároveň se přihlásili i plynaři, že potřebují zrekonstruovat i svoje sítě plynovodů, které tady jsou. Takže jsme, dá se říci, prakticky zrekonstruovali všechno, co tady bylo. Tou vítěznou firmou je firma Richard Fiala. Ta jeho vítězná cena byla přibližně 1 600 000 korun, když byla o přibližně víc než 500 000 korun nižší, než byla představa projektanta v jeho rozpočtu. A také bych chtěl říci, že ale její součástí nebyl kompletní povrch asfaltový až nahoru tohoto projektu a my tento povrch budeme muset udělat, neboť ty výkopy, které se zde provedly a nakonec se zjistilo, i jaké je podloží jílovité a podobně, že to budeme muset udělat komplet, tak aby to konečně vypadalo. Takže tam ještě nějaké finanční prostředky přidáme, aby to byla komplet ulice nová, de facto téměř až k lesu do toho nového vznikajícího ZTVčka. Tak nyní se nacházíme v ulici Slámova. Zastavili jsme se tady proto ne, že by tady město jako samo dělalo nějakou velkou investici. Ty investice tady proběhly v minulých letech. Možná si vzpomínáte, že o dvou letech po sobě jdoucí jsme rekonstruovali právě sítě uložené v nich, přičemž to bylo hlavně posílení vodovodu, aby místní voda se dostala i za ulici Zvolenská, ale byla to samozřejmě i součást teplovodů té rekonstrukce, ale také samozřejmě to byly povrchy, to znamená všechny chodníky jsou tady nové. V tomto roce právě v těch letních měsících dojde kompletně k rekonstrukci celé této ulice v celé délce a v celé šířce, to znamená od kruhového objezdu u Garnetu až ke kruhovému objezdu, který se nachází u Penny Marketu. Celou tuto investici bude provádět Jihočeský kraj, to znamená na náklady Jihočeského kraje, neboť ona je jejím majetkem. A my, město Prachatice, si tam uděláme některé přípojky, ať vodovodní nebo kanalizační propojky mezi ulicemi a podobně. Nyní jsme se zastavili prakticky u jediného semaforu, který u nás v Prachaticích máme, a to sice na obchvatu na Volary.
Sami vidíte, že ten provoz je tady poměrně frekventovaný a v minulosti jsme již tady řešili mnohokrát, já si vzpomínám na radě, na zastupitelstvu, jakým způsobem nejvíce ochránit chodce právě v tomhletom inkriminovaném úseku na tomto přechodu. Neboť právě příjezd od Volár je poměrně nepřehledný, přijíždí sem auta často poměrně vysokou rychlostí a nerespektují vůbec omezenou rychlost, která je tady 50 km v hodině. Zajímavý je, že když jsme si nechali dělat statistiku, tak z té statistiky vyšlo, že právě touto ulicí projede za 10 dní 30 000 aut a z toho více než 46% z nich vůbec nedodržuje povolenou rychlost. A právě občané, kteří tady tuto ulici přecházejí, někteří mnohokrát denně, ať je to do zaměstnání nebo jejich děti a podobně, byli iniciátory již několika žádostí a v tomto posledním případě peticí, kterou držím v ruce, kde je podepsáno přibližně 400 obyvatel, kteří žádají nějakým způsobem razantní ochránění bezpečnosti především chodců. A my už jsme opravdu nevěděli, jak s tím. My jsme jednali s Jihočeským krajem, neboť tato komunikace je v majetku Jihočeského kraje. Za jeho přispění jsme udělali některá opatření, které jsou tady viděl. Jsou to takové ty vodorovné pásy, výbrusy do vozovky, je to osazení radaru, který vám měří rychlost a podobně. Ale bohužel i za několik let trvání těchto opatření jsme zjistili, že to je stále nedostatečné, neúčinné a že agresivita řidičů a nerespektování povolené rychlosti ještě naopak stoupá. Protože jsme dlouhodobě se snažili nějakým způsobem toto řešit, ale v této chvíli mám pocit, že všechny možnosti, jak zvýšit bezpečnost chodců na této křižovatce a především na tomto přechodu již byly vyčerpány, tak jsme museli sáhnout po tom posledním řešení, které je možné, které prý, alespoň nám to tak bylo říkáno ze zkušeností jiných měst, kde to mají již instalováno, je měřit rychlost na tomto úseku, především však od Volár, ale samozřejmě i aut blížící se na druhou stranu a začít trošičku s represí. Chtěl bych také říci, že není to namířeno proti prachatičákům. Myslím si, že prachatičtí jsou k sobě ohleduplní a že skutečně respektují pravidla silničního provozu. Ale jedná se zde opravdu o tranzitní dopravu a tak, jak jsem měl informace, tak především těžká nákladní doprava a podobně jsou ti, kteří ve velké míře právě ty pravidla nedodržují. A tak, jak jsem slyšel z vyprávění těch lidí, kteří nás o to žádali i v této petici, tak by vyprávěli mnoho příběhů o tom, jak zde šlo opravdu o vlásek od toho, aby zde došlo k nějakému těžkému zranění, možná i něčemu ještě horšímu, čemuž my se snažíme tímto předejít. Tyto kamery jsou zde nainstalovány na, řekl bych, zkušební dobu jednoho roku. Jejich pronájem stojí 120 000 Kč měsíčně a budu rád, když se nějakým způsobem toto osvědčí tak, aby především ti tranzitní, kteří mám pocit, že jsou především ti, kteří zde tu rychlost nedodrží a ty pravidla nedodrží, nějakým způsobem se sklidní, aby tady to přecházení této ulice bylo mnohem bezpečnější než dnes. Zastavili jsme se nyní s kamerou ve Vodňanské ulici, dá se říci v těsné blízkosti současné základní školy. Vidíte sami tuto ulici, že je poměrně rušná a mohu říci, že pro ní projede několik tisíc aut denně oběma směry a zároveň tuto ulici překoná několik tisíc chodců oběma směry. Například sčítání z roku 2017 říkalo, že jenom tento přechod před základní školou přešlo kolem 600 lidí. Jenom tuto školu navštěvuje přibližně 400 žáků. Jedná se tedy o poměrně rizikové místo, o poměrně frekventované místo a podobně. A protože neustále tady řešíme, jestli obchvat bude nebo nebude, jak je vzdálen, kdy se bude dělat, tak v této chvíli si myslím, že už není možné příliš otálet s tím, než se tady něco stane. My jsme tedy, aby jsme tu neustále zvyšující se dopravu a to rozdělení toho města touto ulicí, tak jsme se snažili vyřešit alespoň dočasně bezpečnost tím, neboť víme, že tady příliš dodržování té rychlosti není a že právě to blízký přechod, ten blízký přechod před tou základní školou je opravdu velice rizikovým místem. Tak jsme si řekli, že
právě proto, aby jsme tady ta doprava sklidnila, aby se nějakým způsobem tady by opravdu nastal řád, aby tady nedošlo k nějaké havárii, nedej bože, zranění některých z těch chodců, který tady chodí. Takže se pokusíme tu situaci vyřešit tím, že sem dáme radar, neboť to nedodržování těch dopravních pravidel tady opravdu je porušováno poměrně dlouho. A ten radar je umístěn tamhle za námi. Měl by de facto měřit rychlost projíždějícího vozidla, několikrát by ho měl upozornit, že překonal povolenou rychlost a teprve poté, když ani ten řidič přes to varování nezareaguje, pak teprve bude změřen a teprve potom de facto by mohl zaplatit třeba i pokutu. Takže tím bych chtěl říci občanům, že v létě, dá se říci v červenci, se bude začít nadměřit tady ta rychlost, stejně jako tam, a opět chci říci, že to není namířeno proti prachatičákům. Je to namířeno proti neslušným účastníkům silničního provozu, který nedodržují pravidla. A právě protože tu je vysoce rizikové místo, tak bych chtěl požádat všechny prachatické i ty, kteří sledují toto vysílání, aby opravdu dali pozor, aby dodržovali ty předpisy a aby opravdu respektovali to, že je tady snížená rychlost a že tady opravdu v tomto místě je radar. Tak nyní jsme se zastavili na sídlišti v ulicích Národních, v ulici Budovatelská, jestli to tak mohu říci. Na tomto místě poblíž základní školy právě Národní. Již v minulosti jsme instalovali dětské hřiště, které tady jsou vedle nás a za náma. A nyní jsme se rozhodli, že bychom chtěli dát také prostor těm, kteří jsou již odrostlejšího věku, to znamená od 3 třeba až do 100 let. Tomuto hřišti se pracovně říká workoutové hřiště a právě jsou tady různé cvičební prvky, na kterých člověk může různě protahovat tělo, ať již je z věku mládežnického nebo již odrostlejšího středního věku až po ty nejstarší. A je tady celá řada právě těchhletích prvků, které zde byly instalovány v rámci tohoto workoutového hřiště a mohu říci, že jej postavila pro nás společnost Onyx Wood SRO. Ta částka byla 966 tisíc korun, která vzešla z výběrového řízení a také bych měl říci, že 350 tisíc korun nám přispěla nadace ČES v rámci takzvaných oranžových hřišť. V této chvíli jsme se zastavili na cestě před kaplí Patriarcha v úpatí hory Libín. A tady vidíte za mnou, že naše městské lesy se opravdu musí potýkat s kdečím. Není to jenom kůrovec, který napadl naše lesy stejně tak jako lesy v celé České republice a možná i ve velké části Evropy, ale jsou to samozřejmě i polomy, které zachvátily i tuto část našeho okresu a udělali i školy na podomech, tak to jsou jedny z těch škod, které tady třeba například ještě zbyly. Tak jednou z oprav sakrálních památek na území našeho města v letošním roce je oprava kaple Patriarcha, která se nalézá za mnou. Možná si určitě naši občané vzpomenou, že kaple Patriarcha de facto ukončuje křížovou cestu, která začíná na lázních svaté Markéty a možná si vzpomeneme na to, jak jsme tady před 2 lety zrekonstruovali kapli svaté Markéty a právě kaple svaté Markéty a Patriarcha, mezi ní je křížová cesta. Je to významné poutní místo našeho města a proto jsme se rozhodli, že právě i tuto kapli opravíme. Opravíme ji tak, že uvnitř této kaple budou instalované omítky, které tam dnes nejsou a to znamená, že bude kompletně celá omítnuta. Zároveň jsme zakoupili oltář, který už v jedné kapli na Českobudějovicku nepotřebovali, i když paradoxně je pro zajímavost, ten oltář byl pravoslavný původně v té kapli na Českobudějovicku, tak tento oltář se použije a bude samozřejmě proměněn a změněn a předělán na oltář katolický. Kromě tohohle toho oltáře samozřejmě tam bude i obraz, který se také bude rekonstruovat a kompletně by měla být tato kaple hotová, ale až nejdříve v příštím roce, neboť i ty práce jsou rozděleny na 2 roky po sobě jdoucí. Jenom částka pro představu, která představuje omítky v této kapli, pak to představuje opravu oltáře a pak to představuje samozřejmě určitou opravu toho obrazu, tak v letošním roce budou stát necelých 1 000 000 korun a samozřejmě jsme za to dostali i drobné dotace.
Nyní se nacházíme zde u nás na Prachatickém hřbitově. Možná si vzpomeneme, že v loňském roce jsme tu právě opravovali tuhletu kapli, která je tady vedle mě. A v letošním roce tak přišla řada na to, aby jsme opravili fasádu, kompletně celou tu vnější fasádu kostela svatého Petra a Pavla. Tato rekonstrukce je rozdělena na dvě etapy. Jedna z etap bude v letošním roce a ta druhá etapa bude pokračovat v tom roce příštím. Obě dvě etapy vyhrála firma Sábia zde od nás Prachatic a projektová cena projektanta byla přibližně necelých 990 tisíc korun pro letošní rok a vysoutěžená cena firmou Sábia je částka necelých 790 tisíc korun pro letošní rok. Kromě rekonstrukce kostela svatého Petra a Pavla jsme se také zmínili, že v loňském roce byla repasovaná neboli opravena taková cechovní mlynářská lavice. Možná si na to vzpomenete. I v letošním roce právě druhá z těchto dvou lavic, které město vlastní, bude opravovaná, a to sice částkou přibližně 100 000 korun. Každá z těch lavic je poměrně velkou cenou historickou památkou, neboť oni jsou právě z konce 17. století a začátku 18. století a jejich hodnota je prakticky obrovská. Také si možná někteří naši diváci vzpomenou na to, že jsme osadili varhany do tohohle toho kostela, a které již tuším, že asi třetím nebo čtvrtým roce jsme mohli používat. Nicméně i v letošním roce muselo dojít k další drobné opravě a právě na těchhletích varhanách, a to sice takový měch, který tam vhání vzduch do těch píšťal, tak ten musel být repasován částkou tuším, že více než 50 000 korun, neboť on dělal poměrně veliký hluk. Letos jsme jej poprvé vyzkoušeli při koncertech, které proběhly právě v kostele svatého Petra a Pavla při dnech duchovní hudby, kdy měli premiéru, a musím říci, že to je o poznání lepší, že tady ten rušivý element toho hučení je už minimalizován. Všichni prachatičtí si určitě všimli, že prakticky od loňského roku až po ten letošní rok probíhá poměrně velká rekonstrukce našeho kostela svatého Jakuba na našem velkém prachatickém neboli kostelním náměstí. Tato rekonstrukce spočívá v tom, že prakticky jsou opravovány všechny omítky, které se nacházejí uvnitř. Je opravována veškeré ty kamenné ostění, kamenné sloupy, které tam jsou, veškeré malby, které se zde nachází. Taktéž došlo i k kompletní opravě celé fasády, a to sice až po věž. Možná si prachatičtí vzpomenou, neboť je to nedávno, kdy ještě kompletně věž byla zakrytá lešením až po svůj vrchol, po tu zelenou kopuli. Mohu zmínit, že v tomto případě je investorem právě církev, to znamená biskupství a diecéze Jihočeská, a ta částka je tam přibližně 29 milionů korun, kdy velkou část finančních prostředků, tuším, že to bylo snad více než 85%, byly dotace poskytnuté z evropských fondů, to znamená z IROPu, a další část, která zbývá, tak my jsme se s církví rozdělili na půl, že polovinu z těch nákladů, které zbývají na církev, bude hradit město Prachatice, a to sice ve třech po sobě jdoucích letech, ve třech splátkách, a církev si doplatí ten zbytek, to znamená tu další polovinu, která zbývá. Jsem rád, že se i kostel svatého Jakuba opraví, a mohu říci, že dá se říci, po této sezóně budou sakrální památky v našem městě, to znamená všechny kostely, nebo oba dva kostely, které se zde u nás nacházejí, a velká část těch kaplí, které můžeme při svých cestách po Prachaticích a jeho okolí potkávat, opraveny, a to si myslím, že je velice dobře. Zastavili jsme se s kamerou také v Poštovní ulici v historickém jádru našeho města. Po této Poštovní ulici jsou dva objekty, které se v letošním roce budou rekonstruovat, respektive byty v nich. Ten první objekt nese číslo 115, možná i známe jako Modrá hvězda, tak v tomto domě letos budou opraveny 4 byty. Kromě zmíněných 4 bytů zde ještě bude opravena pavlač, schodiště a společné prostory. V sousedním domě, kde místní spíše znají ten dům jako dům, kde sídlí obchod Prensta, tak je také jeden byt, který se v letošním roce bude opravovat, a jeho celkové náklady budou přibližně 380 tisíc korun. U toho prvního objektu, Poštovní 115, kde jsem se zmiňoval, že budou opraveny 4 byty se společnými prostorami, tak zde je celková cena vzešla z výběrového řízení 840 tisíc korun a bude jej rekonstruovat kompletně z výběrového řízení vzešla firma, která dala nejlepší nabídku, a to sice Pavel Tisoň z Libínského sedla.
V tom druhém případě ten jeden byt v poštovní s číslem popisný 114, firma zešla z výběrového řízení, je PV stav EU a celková částka je 380 tisíc korun. Další z historických objektů, který bude v letošním roce rekonstruován a v tomto případě bude pokračováno již druhou etapou, tak je to oprava části krovu a střechy v Křištěnově ulici s domem s číslem popisný 62. Jeho celková částka bude činit téměř 830 tisíc korun a vítězným dodavatelem této stavby bude společnost PV Stav EU SRO. Další z domů v historickém jádru města, který se letos dočká opravy, je dům v Horní ulici s číslem popisným 137, který je za mnou s tou krásnou fasádou. A bude se zde opravovat střecha a budou se zde opravovat i krásné vytíře, které tam jsou. Výsledná cena z výběrového řízení je 780 tisíc necelých. Vítěznou firmou je firma prachatická Saibl. A mohu taky dodat, že částečně přispělo i Ministerstvo kultury dotací ve výši 318 tisíc korun. Kromě těchto zmíněných domů, které jsme prošli s kamerou, jsou ještě některé další v historickém jádru města, ale menšího významu, které také budou rekonstruovány, jako mohu například zmínit sklep v Dlouhé ulici číslem popisný 95 a některé další. Ale myslím si, že jako pro ukázku toto stačilo. Zastavili jsme se také zde u našeho sběrného dvora v Krumlovské ulici, neboť právě nad ním by měla vyrůst nová střelnice. Pojďme se tam s kamerou podívat. Právě na této louce, která je za mnou, zde nad sběrným dvorem, by měla vyrůst ještě v letošním roce střelnice. Střelnice je dlouho diskutovaná zde u nás v Prachaticích a měla by jedna střelnice vyrůst jako krytá hala, která by měla být odhlučená, kterou by měli stavět střelci, to znamená střelecký klub zde u nás v Prachaticích, za finanční prostředky, které utržili prodejem té staré střelnice. A hned vedle by měla být vybudována městem Prachatice venkovní střelnice na ty malorážkové, méně hlučné zbraně. Co se týče té části, kterou by mělo stavět město, to znamená tu malorážkovou střelnici, tak my jsme již ji vysoutěžili, máme v rozpočtu na to deponovaných přibližně 9 milionů korun a zatím to vypadá, že bychom se mohli do částky někde kolem 7 milionů korun vejít. Město Prachatice si dělalo na tu svoji střelnici malorážkovou výběrové řízení samo a střelci si samozřejmě dělali výběrové řízení na tu svoji část, která bude patřit jim také samo. To znamená, my však budeme obě dvě ty stavební práce na obě dvě ty střelnice koordinovat, protože se nacházejí v těsné blízkosti, v těsném sousedství a budou mít i některé například společné nosné zdi. Věřím, že se to již konečně podaří a do konce roku by tady obě dvě tyto střelnice mohly vyrůst. Zastavili jsme se zde taky u nás na těch našich největších sídlištích. A to sice proto, abychom také mohli informovat o tom naše občany, že budou vyměněny lampy veřejného osvětlení. Lampy veřejného osvětlení budou vyměněny právě na 4. bytovém okrsku, 5., 6. bytovém okrsku, v ulici Budovatelská, ale také části ulic, jako je třeba Zlatá stezka, Pod Cvrčkovem a některé další. Celková cena kompletní výměny této části města, kterou jsem vyjmenoval, by podle projektanta neměla překročit 3,3 miliony korun. Výslednou cenu z výběrového řízení vám v této chvíli neřeknu, neboť výběrové řízení právě probíhá, ale je zřejmé, že to bude podstatně nižší. Mohu říci také, že polovina nákladů bude placena z dotace z Ministerstva průmyslu. Tak nyní jsme na konci této naší prohlídky městem po našich investicích. Sami jste mohli vidět, že opravdu toho není zrovna málo. Vybíral jsem záměrně ty investice, které jsou většího charakteru a hodnotnější. Samozřejmě je tady celá řada drobných investic do údržby běžného charakteru, ať do našich bytů nebo nebytových prostor a podobně, ale to by ta reportáž byla příliš dlouhá. Když to jenom krátce shrnu, největší finanční prostředky v letošním roce jdou do oblasti školství. Možná jste zaznamenali, že kromě Dřípatky, kde jsme společně byli s kamerou, je to základní škola ve Vodňanské ulici, její půdní vestavba, základní škola národní, kde se bude téměř za 5 milionů korun rekonstruovat ve dvou pavilonech, především toalety, sociály, rozvody vody a podobně, ale i základní škola na Zlaté stezce, která pokračuje již druhou částí svého projektu Zahrada v přírodním stylu.
Celá řada investice samozřejmě týkala i našich památek, celá řada investice týkala našich bytů a podobně. Věřím, že všechny tyto investice a opravy, které se provádějí a budou provedeny do konce letošního roku, tak přispějí zase k lepšímu životu v našem městě.